Město si stanovilo rozpočet tak, že plně pokryje provozní výdaje a spolehlivě zajistí chod všech institucí. Je mírně přebytkový a obsahuje plány na řadu investičních akcí. Z těch největších akcí, co se tam zapojuje už teď, tak jsou to hlavně velké investiční akce jako rekonstrukce parkovacích stání na jižních svazích v objemu asi 50 milionů korun, nebo rekonstrukce jižní stěny lázní městských, tam je alokováno asi 34 milionů korun. Tyto peníze vyčleníme už teď hlavně z toho důvodu, abychom měli šanci soutěžit zajímavější ceny stavebních prací během zimního období. Já bych byl rád, aby všechny projekty, které jsme nachystali, některé na etapy, některé jsou velké, jako například Březnická křižovatka, nebo potom oprava České, Moravské, Slezské, což jsou taky projekt ze první etapa za 50 milionů. Kdyby se nám to nezdržovalo, všechny stavební povolení fungovaly a dokázali jsme to rozjet a během roku, dvou, kdyby se ty velké projekty dokončily. Konec prosince je samozřejmě také časem novoročních přání a předsevzetí. Co přejí Zlíňané sami sobě, svým blížním a svému městu? Hodně zdraví, štěstí. Přejeme všechno nejlepší, hodně zdravíčka a změnit to, co tady nefunguje. No, doprava v Zlíně, kdyby se zlepšila trochu. Průjezd Zlínem a tak. Hlavně silnice, ať se zlepší, protože některé jsou opravdu hrozné. Chodníky, hodně se toho spravilo, to je fakt. Přání mám samozřejmě. A všichni tady líbilo všechny tak, jak mě. Do nového roku bych přál, aby byl ve městě klid, aby právě nebyly ty povodně a aby radnice lidi neotravovala, ale aby lidi měli popravenou veškerou infrastrukturu a mohli si tady života ve Zlíně užívat.